A jsme online. Tak my vás vítáme, hezký večer, vítáme vás u druhého vysílání Vztahy v době karantény. I když jsme v době, kdy se nám ta karanténa tak už jako uvolňuje a už jsme zaznamenali otevírání obchůdku, minimálně my, kdo žijeme v Praze, jsme si nemohli nepovšimnout, takže já jsem dneska byla po velmi dlouhé době v papírnictví a koupila jsem lepidlo Herkules pro Pedra, protože ten to potřebuje na nějaké svoje tvoření. Tak to byl, musím říct, takový jako nezvyklý zážitek, že ten malý obchůdek má zase otevřeno a byla vidět ta radost těch prodavačů, že se zase mohli vrátit zpátky. A tak to vnímám velmi pozitivně, že i když po lehonku, tak se zvolna vracíme zpátky do normálu. Já vás vítám u vysílání Vztahy v době karantény. I na dnešní den máme hodně otázek, které se týkají vztahů a jsou nejenom od těch, kteří jsou v partnerství, ale i od těch, kteří by do vztahu chtěli vstoupit. A předám slovo Richardovi. Ahoj, já vás tady taky vítám. Moc hezký ohlasy z minule. Tady Richard Vojík. Vysíláme s Denisou Palečkovou, kdo nás neznáte. My už spolu učíme, jak dlouho, Deniso, už spolu učíme? Je, teď si se mi zasekla. Jak dlouho spolu učíme? 15 let? 7 let. Od roku 2002. Aha, tak to je 18 let. 18, ne, společně 17 let. 17. Společně 17 let. Jo. A naše taková, jako takový základ toho našeho učení je... Já jsem nad tím hrozně moc přemýšlel, jak bych to jako charakterizoval a vlastně je to cesta jít do hloub, jako setkat se víc sám se sebou a otevřít si cestu ke štěstí. A já jsem přemýšlel, že vlastně tohleto jsem chtěl od jakoby úplně začátku, ale samozřejmě ty různé techniky a věci, které jsme předávali na začátku naší kariéry, byly úplně jiný a byly s úplně jiným vědomím naším, než který předáváme dneska. A vlastně taková naše teď top věc je retreat pro páry, takže my pracujeme s párama, s Denisou, děláme takové úžasné skupiny, který, když nám to povolí teď vláda, tak zase budou možná přeplněný. Několik jich teď neproběhlo a je to jako, umíte si to představit, všechno to přebukovávat. Možná modlete se, prosím vás, aby jsme mohli vycestovat bez všech těch problémů do Polska, na Pepitu. Já se tam těším, já dělám přání, tak uvidíme, jestli se mi to splní. Napíšeme to pak sem do toho, jestli si vzpomenu. A fakt se tam těším, už se jako chci vyjet, už tady jsem zavřený s tím bagrem dlouho. Takže věci párový jsou takový naše věc. Je taková věc, která nás hodně baví a s kterou rádi zpracujeme. A pak vlastně rádi pracujeme s tělem, protože chápeme, že nebo jsme zjistili v našem životě, že ta práce s tím tělem je nejrychlejší. To jde nejvíc k cíli, protože člověka se to nejvíc dotkne, ten mozek je s tím tělem přímo spojený. Takže všechny ty emoční věci, bloky a další věci, ať už to je mapování, ať už je to celostní smyslná masáž, ať už to jsou další věci, práce s jizvama, ať už to jsou ženské skupiny, kde je Denisa, kde pracuje s ženama, i tam pracují dotekem, i tam pracují s psychickýma technikama, stejně tak já s mužema. A samozřejmě to jsou úplně jiné věci, než třeba celostní smyslná masáž. My se víc jako poplácáváme, mačkáme, boucháme, skáčeme. Ale taky je to práce s tělem. Takže to jsou věci, které nás nejvíc zajímají a kterým bychom se možná i trochu věnovali tady v tom webináři, když nás to pustí. A protože my tady máme připraveno spoustu otázek a předem jsem se chtěl omluvit, že Denisa má bohužel zpomalený internet, takže je možný, že když ji neuslyšíme, tak budu pak víc mluvit já. Deniso, předávám ti slovo. Dobře, děkuju. Tak děkuju, že jsi nás představil. Já už půjdu rovnou do otázek. A já jsem tentokrát se i připravovala, že jsem část těch otázek vytiskla, takže tady mám jako vytištěno, takhle to vidíte, mám tady vytištěno několik stran vašich otázek a nevím, jestli se dostaneme úplně na všechny.
Každopádně řada těch otázek měla něco společného, takže věřím, že dostanete odpověď na i svoje nevyřčené otázky, mnozí z vás. A část těch otázek se týkala tentokrát sexuality. A já začnu zrovna otázkou, která přišla před chvilkou. A týká se frekvence nebo časování ohledně sexuality. Jak vlastně naladit ten společný sex ráno, večer a děti? Partner je večer vždy unavený, vyčerpaný, nesoustředěný a milovat se pro něj večer je náročné, protože mu prostě moc nestojí. Naopak po ránu má chutě vždy, jenže ráno se už zase budí děti a už dokonce kolem 6 ráno. A často se bloudí i do ložnice děti, nebo jeden z nás musí vstát a jít se o ně postarat a zabavit je. A tak není žádný průsečík mezi tím, jak to udělat. Milovat se večer a třeba pomocí Viagry, nebo bohužel ráno zabavit se ty děti pohádkami a tak dále. Tak jak to vlastně udělat? A já tuhle otázku vybírám, protože jsou tam teda i další otázky, které se týkají sexuality a ne tolik časování, ale frekvence. Často je, že tam je sex jednou za měsíc, dvakrát za měsíc, pro jednoho je to málo, pro druhého je to moc. Takže to je ještě taková jako jiná část otázky. Ale obecně tohle, co jsem tady právě přečetla, to je takový velmi častý mužsko-ženský cyklus, kdy po ránu se muži budí, mají toho testosteronu víc v těle, jsou odpočatí a je to takový jako fajn čas třeba i na rychlovku, zatímco to ženský tělo se vždycky nejenom, že má večer víc klidu, ale zkrátka se může lépe připravit. Jo? A tady je důležitý vědomit si, proč to tak je, že taoisti říkají o tom ženském těle, že je spojený s elementem vody a ta ženská sexualita a mužská sexualita s elementem ohně. A v kontextu sexu to znamená, že oheň rychle vzplane a rychle zase vyhasne. Takže ta křivka toho mužského vzrušení přirozeně bývá jako rychle nastoupání a rychle ta energie pak jde dolů. Proto i mnoho mužů je docela spokojených s takovou jako kratší sexuální aktivitou, po který hnedka vyskočí a běží do světa. Zatímco ta přirozená ženská křivka sexuality je pomalý nástup, protože ty taoisti říkají, když máte studenou vodu a zatopíte pod kotlíkem, tak ta voda nezačne hnedka vařit. Ono to trvá, než se ta voda zahřeje, než začne vřít. Takže to pomalinku stoupá i ta křivka toho ženského vzrušení. A potom zase, když už je jako nahoře, tak i pomalinku, já tady vycházím z obrazovky, tak já to posunu, tak pomalinku zase klesá. Což je v praxi to, že žena často, když se dostane do varu, tak nechce jako honem skončit a rychle vyskočit a někam běžet, ale potřebuje, aby toho bylo ještě víc a víc a víc. A když to víc a víc a víc, tak zase, aby to pomalinku doznívalo. Což se do toho ranního času pro většinu lidí vůbec nevejde. A už je to dítě, který tam chodí, anebo je to pracovní rytmus. Je pravda, že v téhle době tolik z vás třeba nemusíte stávat do práce, ale řada z vás určitě ano. A když ne teď, tak dříve nebo později to zase přijde. Takže je tam takový rychlejší přerušení. A tím jsem chtěla vysvětlit ten kontext, protože je to něco, co prožívá přesně v téhle formě hodně dvojic a nejsou to jenom děti, kteří tam hrajou roli, že tam jako ruší, něčí děti zase ruší večer, ale je to i ta přirozená, to přirozený naladění ženského a mužského těla, že ženské tělo potřebuje víc klidu na přípravu i doznění, zatímco mužské tělo často vystačí jako tím rychlým náběhem a rychlým ukončením. A teď co teda s tím, protože kdyby jsme se měli správně teda vyladit, tak by asi holky chodily s holkama a kluci s klukama. A jak se vlastně potkat tady v těch odlišných tendencích? Tak a teď to hodím na Richarda to téma. Výborně. Tak jakože v kolik by měl mít člověk sex? Podle odborníka. Ty jsi mě teda zaskočila, protože já to mám třeba nejradši ve 2 odpoledne.
To je taková moje jako nejlepší doba a asi ráno by to taky šlo, ale já jsem spíš zjistil, že se to, jak se to řídí podle ženy. To znamená, když žena může nebo chce, tak to je ten čas. No, já bych to asi úplně tady nerozpitvával. Samozřejmě ráno je víc testosteronu, takže líp funguje erekce a večer zase jsou ženy takový jemnější a připravenější, ale muži jsou uspalejší. Takže ono je to otázka, kdy je to jako lepší. Já osobně si myslím, že je spíš důležitější otázka, jak připravit svoji ženu pro milování. A to si tam trošku zmínila, ale já bych to malinko rozvedl, protože žena často není připravená hned. Ona potřebuje nějaký čas a ten čas vychází z toho, že ženy se soustředí ve svém životě hodně na vztahy, emoce a pocity a často to v nich dlouho přetrvává. Takže když se s ní ráno pohádáte, tak většinou večer nic není, nebo přes den, protože žena to nese v sobě a první, co je, že to musí jako vyčistit. A já jsem si mnohokrát v životě uvědomil, že když se jako pohádám, nebo když jsem nevrdlej, nebo něco se mi jakoby nechce, no tak pak většinou večer nic není, protože žena na to není připravená. Ona tam nese celý ten balíček věcí, který se mnou potřebuje prozdílet a procítit a napojit se a zase cítit, že teda jsme ve vztahu, jo. A bohužel, když já si jako myslím, že už se jako teda nic neděje, že se to dělo před obědem, tak večer to tam pořád stále jako je. Takže co bych já chtěl říct tady k tomu, je ladit se ženou celý den. Samozřejmě ono to jako nejde pořád, ale je dobrý si to uvědomovat a je dobrý uvědomovat si, jaké je fázi cyklu vaše žena, je dobrý uvědomovat si, kdy a jak ovlivňuje ten cyklus právě to milování. Takže to je jako velmi, velmi komplexní otázka, jak připravit ženu na milování. A v podstatě říkám, jak připravit ženu, protože my muži jsme mnohem rychlejš připravení. Nás, ty naše plusy jsou v oblasti, intimní oblasti, ta jakoby nejvíc otevírá muže, když se tam směřujete. Takže spíš je to o tom, jak mít sex, znamená otevřít ženu. Samozřejmě víme, že jsou i chvíle, kdy jsou zavření muži a mají své dny, ale to je zase jakoby jiný případ a možná bych se tomu teď nevěnoval, aby jsme zbytečně nezaběhli do nějaký uličky. Promiň, Deniso, vidím, že jsi už nastartovaná, mluv. Já tady k tomu ještě dočtu další dotaz, který přichází a navazuje na to, je od Anešky, která se ptá, jak udržet ve vztahu blízkost a intimitu, když máme roční dítě. Péče o něj mi bere spoustu energie, tak večer často usínám při uspávání s ním, než jde partner spát. Ráno vstáváme velmi časně, než partner vstane. A jediný čas, kdy tak můžeme být s partnerem spolu, je asi 30 minut v poledne, kdy miminko spí. Mně často nejde v tu chvíli z minuty na minutu přepnout do doteku chtivé. Chvilku mi trvá, než se naladím a otevřu. A tak ještě do toho balíčku přidám, že další otázky, které tady ještě zatím nezazněly, se týkaly toho, že ten muž vlastně se ženou má sex méně často, než by si žena přála, třeba jednou za měsíc nebo dvakrát za měsíc. Takže ono to není jenom o tom, jak naladit tu ženu, ale i z té druhé strany, jak naladit muže. A já bych v tuhle chvíli řekla ještě pár slov k tomu, jak vlastně zacházet s tím, kdy jsme unavení na tu sexualitu, což může být třeba večer, kdy, jak padlo v předchozí otázce, partnerovi už tolik nestojí. A to je velmi důležitá známka, protože my často klademe takové limity na naší sexualitu tím, že máme svoji určitou představu o tom, jak bychom měli být. A to je vlastně ta představa, kterou nám nějakým způsobem předestírá naše společnost, ať už je to z velké části i skrze pornografii, ale to můžou být i hollywoodské filmy, kde vidíme, jak se ti dva na sebe vášnivě vrhají, už nemůžou vydržet. No ale když spolu žijete třeba 5-10 let, máte doma 1, 2, 3 děti, chodíte do práce,
tak my neznáme moc manželských párů, který jako už by prostě odpoledne před ukončením pracovní doby už by to nemohl vydržet, těšil by se domů, běžel by, jak jenom by otevíral a jeho žena už by slyšela, jak on přichází a taky už by to nemohla vydržet a teď by se na sebe vrhli a strhali ze sebe oblečení. To se jako většinou v takovém dlouhodobém manželském životě neděje. Ale to je ten velký kontrast toho, co my vidíme v těch filmech, kde někde vzniká ten nárok toho, že bychom měli cítit vzrušení jako předpoklad sexu. A to je ten kámen úrazu, že my potom rezignujeme na ten společný intimní život vlastně z toho důvodu, že jeden nebo druhý a často oba dva si říkají, no jo, ale já jsem teďka unavená a mě nestojí a nemáme na to náladu. Jo. A to je právě to, proč často ten intimní život partnerský a manželský odumírá, protože se málo těch okamžiků sejde tak, aby oba měli chuť a náladu takovou tu jako žhavou, takovou tu jako ve filmu nebo v pornu. Jo. Takže tohle je velmi, velmi důležitý dát to stranou. A my o tomhle mluvíme v kontextu vědomého milování, kde je pro člověka, který vyrostl v naší kultuře a společnosti současný, velmi zvláštní slyšet, že bychom se měli a mohli milovat, aniž bychom se zaměřovali na vzrušení. Aniž by tím naším cílem byla stimulace. Což neznamená, že by to vědomé milování bylo úplně chladné a bezvášně, ale používá se pro něj i výraz, ono je to jako hezčí nebo výstinnější v angličtině, že to je warm, jo, že to je teplý. Nemá to s homosexualitou nic společného, ale je to warm, teplý v angličtině oproti hot, horký. Že tam není ta horkost toho napětí, není to chlad, nejzamrazí, ale je to vlastně taková určitá vřelost, která probíhá mezi těmi partnery. A co je taky důležité, protože velká část z vás, kdo to sledujete, jste se s tím konceptem ještě asi nesetkali, je, že dokonce není ani předpoklad, že by muž měl mít stopořený penis. Jo? A to si myslím, že je hodně důležitý vědět, protože často se muži vyhýbají milování, protože si řeknou, no tak jako mě se nepostaví teďka, tak to přece není nic. Jo? Ovšem, to, jestli penis stojí nebo nestojí, je jenom jeden výsek té sexuality a do toho je ohromný další balíček toho, já nevím, společného dotýkání, objímání, mazlení, hlazení a tak dále. A až to, jak reaguje tělo ženy, často potom působí na mužský penis. Jo, to znamená, že z určitého pohledu je to připravené tělo ženy, které pozitivně působí na mužskou erekci. Ale ženské tělo většinou potřebuje ten čas, který nemá. A jak jsem říkala, je to jako docela velký koncept, to vědomé milování, abych o tom mohla mluvit 2 hodiny a stejně bych vám ještě nevysvětlila všechno. Ale ten první krok pro začátek, který bych chtěla předat, je pochopit, že milování není jenom o vzrušení a stimulaci, ale že i tak může vytvářet velmi hluboké zdroje vášně. A to, co byste měli, a srdečně vám doporučuji, abyste začali dělat ve svých partnerských vztazích, že si vědomě vytváříte chvíle, protože ty vaše těla jsou společně v lásce, ať už to znamená cokoliv, ať už je to, že se obejmete, že se držíte za ruku, že se hladíte, že se masírujete. A vynechte z toho tu představu, že byste se rychle měli nastimulovat a za 10 minut být totálně vzrušení. A to opravdu vidíme většinou v pornu, kde ty porna mají takový jako těch 10 minut a tam proběhne úplně všechno. Ale porno je určitá pohádka a nemůžete po svém tělu chtít, aby fungovalo podobným způsobem. Já bych tomu chtěl říct... Chceš k tomu ještě doplnit? No, trochu se ti zasekával internet, takže říkala Denisa v lásce ty těla spojený, že to je úplně nejlepší, že to prostě nejvíc otevírá.
A moje zkušenost, že když se mě nechce, taky už nejsem úplně nejmladší, ale nejsem nejstarší, prostě střední generace a někdy se člověku jako nechce, tak je nejlepší jenom tak ležet, jenom tak se jako přitulit, přimazlit, přicucnout a ono se to jako začne dít a jako společně dýchat, ladit se na sebe, ladit se na dech ženy. A co je důležitý, je zaměřovat pozornost dolů do pánve, ne do penisu jako s tím cílem, aby se vzrušil, ale jenom to cejtit, jakoby dýchat dolů a cejtit ty věci, co se tam budou dít a zaměřovat pozornost do ženy. Protože mužská pozornost, když je v mužském těle a je v těch emocích, tak se stává opačná polarita v tom partnerství a žena automaticky to vyvažuje a začíná svým vědomím a svým pozorováním toho muže a snaze jako mu pomoct, jakoby skočí do maskulinní formy. A právě ten muž pak je ještě víc femininní, ještě je víc jako naštvaný a vlastně nebo zraněný nebo cokoliv, nevím, a míň mu stojí. Takže tam je třeba se úplně sklidnit, uvolnit se a přestat řešit, jestli mi stojí nebo ne, protože to blokuje právě tu intimní chvilku. Já se naladím na tu ženu, naladím se, jak se cítí, začnu přemýšlet nad tím, jak se cítí, pokud nedokážu vypnout myšlenky a jenom se naladit. A můžu jemně hladit, dotýkat se jí a prostě vůbec neřešit to, jestli mám erekci. Pokud by byla nějaká velká dysfunkce a problém, že ani teď to jako vlastně nezabere, to, co jsem teď popsal, protože většinou ten penis začne fungovat, tak je třeba penis promasírovat, dotknout se ho, vzít si olej a vlastně způsobit, aby se penis propojil s hlavou, jo? Protože to cítění je tam třeba dostat. U nás u mužů je taková zvláštní věc, že když ten penis je vyplej, tak my ho jako necítíme, protože on jak je v těch kalhotech, tak on se nějak jako vypíná a je třeba ho právě zapnout, aby mohlo dojít k tomu, jak to říct, intimnímu kontaktu. Takže to je za mě tady k tomu. Tak já jsem ještě chtěl říct, že tady je taková otázka. Nevím, jestli teda teď ti jako nepřeskočím nějakou jinou otázku. A já bych ještě k ní přidal několik dalších otázek, který dám jakoby do jednoho, jo. A to je otázka ženy, jakým způsobem komunikovat s mužem. Já jsem to takhle zkrátil, tady je napsáno, aby si to partner nebral osobně, aby se neurážel, aby prostě, když ta žena mu chce něco sdělit, jo, to vy ženy asi chápete, vy někdy máte pocit, že chcete tomu muži něco sdělit a on buď reaguje emočně, anebo vás slyší. A teď vlastně, jak to jako způsobit, aby vás ten partner slyšel. A já jsem si tomu tady připravil, teď teda nesmím tady zhasnout tady tuhle tu věc. A připravil jsem si tady k tomu takový notičky, kde jsem dneska stáhl na Facebooku a přijde mi to docela jako zajímavý. A vlastně, kde je trošičku shrnuto, že i my muži jsme určitým způsobem citliví a reagujeme vlastně z jaký energie ta žena to vlastně říká. A tady je napsáno, mnoho žen si myslí, že muži nesnesou kritiku nebo zpětnou vazbu od ženy. V tom záleží na ženě, co z ní promlouvá. Pokud z ní mluví strach z mužů, muž reaguje vztekem a agresí. Pokud z ženy promlouvá pýcha a touha muži ukázat, že ona je lepší, muž se urazí nebo uzavře. Když žena mluví na muže jako matka, muž se začne s ženou hádat a dokazovat jí, že její názor nepotřebuje. Když ženy mluví moudrost a láska, není muže, který by nepřijal jakoukoliv zpětnou vazbu. Ženy, vnímejte, co z vás promlouvá, když mluvíte na muže a pochopíte, díky tomu máte možnost vyrůst a vyzrát a uvědomit si svoje ubolené části a ubolené části a uzdravit je. Já bych vás chtěl poprosit, jestli vám to rezonuje, tohle. Já jsem to našel, samozřejmě nejsou to moje slova, já jsem to citoval a vůbec nevím, koho jsou, takže kdyby někdo mohl napsat, čí jsou. Já jsem to stáhnul od Ivo Janečka a viděl jsem to u Jirky Mošny. Úplně náhodou dva muži to prostě sdíleli, nesou rudě na sobě, takže jsem proto přečetl. A musím říct, že já to cítím podobně, že když ta žena jakoby si něco jako dokazuje tím, nebo je v nějaké nervozitě, tak já na to reaguji taky nervózně. Ale když přijde a
je to jakoby z hloubky, tak je pro mě mnohem jednodušší přijmout její kritiku, její vtipy a další věci. Ale musím říct, že já mám ženu z Ostravy, takže jsem jako velmi cvičen tady v těchto těch věcech. A musím říct, že někdy, a teď já budu radit mužům, jo? Já nemůžu asi úplně poradit ženám, to musí asi Denisa, protože mě zná, tak může říct i jako, jak způsobit, abych já jsem dost italský typ, takže mě, když se řekne něco, co se mi nelíbí, tak poměrně jsem živější, anebo co dělám já, je, že odcházím, odejdu na chvíli a pak si uvědomím, že vlastně tu ženu mám rád a že, teď je to důležitý, jo, pro chlapy, už minule jsem byl naslaný stejným způsobem a byla tam určitá pravda, ale nebylo to všechno pravda, co ta žena říkala. Takže já musím si jako přebrat v té hlavě, v tom klidu, když ona už na mě netlačí, co teda asi tam je ten důležitý moment, který bych měl pochopit. A většinou, když ho pochopím a vrátím se, tak ona vůbec už netlačí, dokonce je milá, jo? Že ta žena to jako okamžitě jako vycítí. Něco jiného, když je sama emoční a má nějaké svoje vnitřní jako boli, přetlaky, traumata z čehokoliv, tak tam je třeba se do ní procítit. Procítit se do ní, to znamená sledovat, jaká je, co se v ní děje, doptat se a neřešit to. Neřešit žádný řešení. Ona nepotřebuje vědět, co s tím. Ona potřebuje být cítěná. Nevím, jestli jsem to řekl jasně, někdy bych si to měl vytetovat i sám sobě, protože já jsem muž a taky automaticky svoji ženě všechno řeším a zároveň s ní všechno řeším. A žena s váma prostě spoustu věcí řešit nechce. Ona chce jenom jako emoce, pocity, procítění a samozřejmě jsou chvíle, kdy s váma chce něco řešit. Pak to s ní řešte, ale abyste se cítili dobře ve vztahu, byla připravená na sex, musí se cítit porozuměná, procítěná a láskou obejmutá. Teď nevím, jestli se to dá chápat z mužských úst. Já myslím, že je to jako úplně nádherně vyjádřeno a nepochybuju o tom, že mnoho žen teďka zatlačilo slzu, že by si přáli, kdyby jejich partner tímto způsobem vnímal. A já musím říct, že my máme jako hodně otázek od žen, který řeší, jak to udělat, aby si jich ten muž vůbec všimnul, jo? Nebo jak se vypořádat s temnými stránkami muže, kdy ten muž jako nereaguje úplně tak hezky. Ale já položím ještě další sexuální otázku, která se taky opakovala v různých variacích. Jak muže motivovat k častějšímu sexu, aniž bych mu to musela říkat? Kurz tajemství šťastného vztahu mám a dbám na potěšení a uvolnění se ve svém těle. To je jedno takové doporučení, že vlastně čím jsme jako ženy uvolněnější a radostnější v sobě, ve svém těle, tím jsme pro muže přitažlivější. A ta zatelka píše, že jako jo, že to dělám, muž na to reaguje, ale i tak k sexu dojde tak jednou za týden a já bych chtěla častěji, ale nechci si to vynucovat. Děkuji, jste skvělí. Tak co by si poradil ženám, které by si přáli sex častěji a už jsou hezky, pracují na sobě, tělo radostný, krásný, uvolněný a stejně ten muž na to nereaguje tak často, jak by si Tak teď si mě zmizela a asi to přeberu já. A tady, než zase zapne. Nebyla si vůbec teď slyšet. Teď máš asi strašně špatný internet, takže chviličku, já tady odpovím. Je to lepší teďka? Je to lepší teďka? Ještě ne, ještě chvilinku. Já jenom odpovím jedné ženě, která je single a ptá se, co dělat, když je single. Já mám těhle otázek strašně moc a teď už tě asi začínáme i vidět. Jseš tam? Mm-hmm. Já jsem a i celou dobu, no. No, tak zkus doříct teď poslední chvilinku, co jsi řekla, já pak odpovím tu ženu single. Byla slyšet celá ta otázka? Ne, vůbec. Pro. Ne. Jak může motivovat k častějšímu sexu, aniž bych mu to musela říkat? Kurz tajemství šťastného vztahu mám, dbám na potěšení a uvolnění se ve svém těle. Muž na to reaguje, ale k sexu dojde tak jednou za týden a já bych chtěla častěji. Nechci si to vynucovat. Děkuji.
Tak jak vlastně inspirovat muže, takže napíše, že jako pracuje na sobě, v těle, aby byla uvolněná, aby byla radostná, má to pozitivní efekt, muž na to reaguje, ale stejně toho sexu podle ženy by mohlo být víc, a tak jak to udělat? To je těžký, no, protože ten muž, když automaticky sám nevychází k tomu milování, tak je to zvláštní, jo, protože my muži, jakoby ve většině je to tak, že my muži chceme sex víc než ženy, protože je to pro nás jednodušší, je to pro nás takový rychlejší, živější, méně problémů. To znamená, že když ten muž nechce sex, tak už je tam nějaký problém. A já tady teď nebudu mluvit asi k téhle ženě, ale můžu říct několik problémů, který mívají muži, když nechtějí sex. Tak první je, že mají nějakou depresi, mají nějaký spleen, který většinou vyplývá z toho, že nežijou v životě svoje cíle, nežijou to, co je vlastně baví, to svý poslání, nebo dneska se tomu říká hodně moderně flow. Flow je, že jsi v něčem, že dáváš světu něco, co tě je přirozený, v čem tě jako dobře a zároveň jsi za to placený a tedy, jo, třeba já teď jsem ve flow, protože mě velmi baví se bavit, sdílet s lidma svoje myšlenky. Je to pro mě jednoduchý mluvit na jednoho člověka, na 500 lidí, na 1000. Není to problém, je to pro mě flow. Co pro mě flow není, je dělat daně. Takže já, když mám dávat dohromady faktury, hypotéky a takové věci, tak to je strašný problém, protože tam fakt nejsem ve flow. A kdybych to měl dělat pořád, tak ztratím erekci, budu rozhádaný a bude mi strašně. To znamená, že tady vidíte, že ta další věc je, že ten muž se může něčím trápit, může být něco, v čemu není jako dobře v tom životě. Proto je tam ten problém v té sexuální oblasti. A poslední věc, která mi jako napadá, je, že může tam být určitá závislost na něčem. Může to být závislost třeba na pornu, na masturbaci, na dalších takovýchhle věcech, kdy on ze začátku třeba měl málo toho sexu a vyřešil to tímhletím způsobem. Možná jste měli děti a pro něj bylo možná jednodušší, když masturboval, protože tam nejsou žádné emoce. Prostě se zbaví toho přetlaku. Ale bohužel, a často to mívají třeba muži, kteří pracují v IT sektoru, to znamená s počítačem, že je tam tahle ta závislost, bohužel pak ta erekce není tak kvalitní a ten muž se vlastně jakoby straní toho milování, protože je pro něj těžký předstoupit s tím studem před tu svoji ženu. Takže to jsou takové možnosti, které mě k tomu napadají. A pak je poslední, že to jsou ty dysfunkce, které jsou opravdu jakoby tělesný, kdy těm mužům se pak předepisují ty různé Viagry a Cialis a tyhle věci, ne, že bych s tím souhlasil, ale většinou je právě problém v té emoční oblasti a ten člověk může jít třeba k nějakému terapeutovi, může jít na nějakou práci s tělem, může jít třeba k našim terapeutům, teď teda nemůže jít nikam, jo, ty, co dělají kortač, tak to jsou lidi, kteří pracují s takovýma věcma, kdy mu můžou pomoct ho navést určitým způsobem v té sexualitě, práce s tělem, s dechem. Jo, normální muž nezná celotělový orgasmus, normální muž nezná velký tah, normální muž jakoby nezná, jak přetavit ty emoce do té sexuální energie. A úplně poslední věc, kterou bych tady chtěl sdílet, je, že jsem si předevčírem četl s Hankou Davida Dejdu. A tam byla taková věc, kdy on píše, že muž, který je už na určité úrovni vědomí, může být vzrušen nejen tím, že je jemně žena přede, je sexy a je krásná, ale jeho vzruší, i když je nasraná, divoká, rozmazlená, nepravdivá, ve své ženskosti, každou chvíli něco mění, tak v to může opravdového muže vzrušit. Ale ne tak, že by se na ní jako díval chlípně, ale říká si, wow, to je nádherná hra lásky a života, že i ta její kálí, jo, ta démonka prostě mu přijde úžasná, sexy a vlastně, teď promiň mami, ona se minule koukala, staví to jeho penis.
Maminka Tak minule to říkala, zdravím, že se mám ostříhat. Bohužel, jako kde asi, že jo? Tak já si myslím, že by mohly být už takový tutoriály na YouTube, jak se doma ostříhat v době karantény. No, tak já myslím, že i teď mnoho žen teda jako povzdechlo, že by to bylo super, kdyby ten jejich se vzrušil z toho, když jsou naštvaný. A jak by tomu mohli jako napomoct, aby se to stalo. Jak to svého muže podpořit, aby byl takovej otevřený a milující a vzrušený, když ona je vzteklá a nadává mu. Ale tak retreat pro páry, že jo, tam to učíme vlastně, tam je ta cirkulace, kdy my tam máme takovou techniku, kterou jsme dali dohromady, kterou jsme viděli na některých skupinách právě Davida Dady, kdy taková úplně jako divoká žena tam byla do jednoho asistenta a my jsme ji jako vytunili, udělali jsme z toho takový speciální rituál v sobotu, kdy k tomu hraje hudba, lidi se rozdýchají, uvolní a pak právě dochází tady k tomu, kdy vedeme ženy k tomu, aby si představili, že ten muž, že jsou na něj naštvaný a plácají ho do té oblasti hrudi a on se učí cirkulovat tu sexuální energii skrze tu ženu a uklidnit jí vlastně tímhletím způsobem. A to byste nevěřili, jak strašně silný a zajímavý tohle to jako je, jak kolik pláče a slz a všech takových věcí se tam jako objeví a ty muži pak říkají, Ježíš, to bylo tak jednoduchý, tak hezký. A od té doby vlastně jim ta žena je nestraší. Tohle je jedna z věcí, která by se měla učit na základní škole. Bohužel my jako muži nejsme cvičeni v tom vydržet tyhle ty démonické a nebo jenom emoční stravy ženy. Spousta mužů je tak málo, jak se dá, má malou kapacitu být vůbec v tom emočním zasažení, jo? A hned odchází, nebo jsou zraněný, nebo prostě prskají. A opravdu dneska je strašně moc single žen, protože ty muži nejsou vůbec připravený být ve vztahu. A strašně partnerství se rozpadá tady kvůli tomuhle stavu. My máme hrozně jako složitou dobu tady v tom, protože muži nejsou vedený k vlastní síle a jakoby poznat sama sebe. To je jako zůstalo někde v prázdnu, někde u nějakých možná skautů nebo vojáků, nevím, a nebo nějakých meditujících, ale aby jako komplexně prostě naše společnost byla jako muže připravovala právě na ty těžké chvíle, aby měli svůj cíl, aby věděli, co chtějí v životě, aby uměli sklidnit mysl, která furt z něčeho přeskakuje, aby byli vycvičený, jak který věci volit, jak poznat u ženy, kdy teď se nechci nikoho dotknout, jo, kdy ta její emoce jakoby lže, to znamená, je někde jako zevnitř a nemá to s tím mužem nic společného a ona ho tak jako zkouší, protože vy ženy někdy nás rádi zkoušíte, jestli jako poznáme, že, že to není ono. A kdy zase je to ono a je to strašně důležitý a je třeba jí obejmout, i když vám nadává a říká, že jste jako hrozný. Takže to jsou věci, které se jako vůbec neučejí tady. No. A já musím říct, že já se tomu nejvíc změnu na tom retreatu pro páry, a nebo mám, připravujeme i, mám vlastně takový otec a syn, to je takový program, kde učím i ty malý kluky, vlastně tyhle ty věci přijedou s tátou, to je úžasný. A pak na tu vizi mám Budhabar, takže to jsou takové věci, kde byste se mohli jako přihlásit, to jsou jenom mužský semináře, a kde byste chtěli přijet i se ženou, tak je právě ten retreat pro páry, doufejme, že nám to otevřou a že tam budeme sedět s těma 4-metrovýma rozestupama kolem sebe plexisklo a budeme mít na sebe igelitový pláštěnky a já vám k tomu vždycky pustím Dejmovnici, abyste se cítili jako v 70. letech, když jsme chodili na to cvičení PCR, nebo jak se to jmenovalo. No. Tak to... Chceš ještě něco k tomu? Já jsem... úplně vypovídané, jestli můžeš. Přeskakuješ? Mluvíš? Haló? Deniso? Já, přesně tak, no, to bylo krásně vysvětleno. Ale to, o čem mluvila,
Slyšíme se? Halo, halo? Jo, teď jsem až slyšet. Teď se slyšíme. Nebo nejsem. Slyšíme tě. Jo, prima. No to, co jsi vysvětloval, ohledně té takzvané cirkulace emocí, to je velmi důležitá věc do vztahu. Je to, řekla bych, jako jedna z klíčových věcí tojí naší skupiny pro páry. A je to něco, co často jako obrátí úplně i tu atmosféru ve vztahu, vnáší to ohromné pochopení a ohromnou levu. Takže není to úplně jednoduché to jako pochopit a prožít, ale jakmile to prožijete a zažijete, že to tak skutečně je, že i ta žena, která je naštvaná, vzteklá, zlobí se na vás, že vás může vzrušovat jako muže a vlastně pochopíte ten potenciál té lásky a vášně, která je v těch temných emocích, tak máte, dá se říct, vyhráno, co se týká vztahů a tady těch jako temných zraňujících chvil. Protože něco, co bylo zraňující, náročný, najednou začne být zdrojem energie a vášně a i otevírat vaše srdce. No. A já teď půjdu k jedné otázce, která je zase o ženě single. Jsme hodně mluvili o těch, co jsou v páru. Tak teďka je tu jeden zprostředkovaný dotaz. A ta otázka zní, co bychom poradili ženě, která je single a ráda by někoho poznala. Ale když se seznámí s tím partnerem a on je jí sympatický, a tak ona se na něj začne upínat a když jí třeba pár hodin neodpoví na SMSky, začíná pochybovat o sobě nebo o tom, jestli o ní má zájem a začíná si v hlavě přemítat různé scénáře na základě zkušeností z minulosti, kdy jí partneři po sexu nechali. Jak si má tato žena začít věřit? Jak se má mít víc ráda? Jak důvěřovat druhým a otevřít se vztahu naplno? Já při čtení té otázky tak jsem si vzpomněla na jeden příklad, který občas používáme na seminářích. A sice, když se žena může zeptat, a je takhle, třeba jsou to pracovní kolegové, on se jí líbí a ona prostě sebere odvahu několik týdnů, se na to připravuje psychicky a pak se prostě dodá té odvahy a rozhodne se, že, ho jako, že se ho zeptá, jestli má ve čtvrtek večer čas, že by někam společně zašli a tak k němu přijde a zeptá se ho, jako, jestli by s ní třeba ve čtvrtek prostě po práci nechtěl jít ještě na kafe a jestli má ve čtvrtek čas a on řekne, nemám ve čtvrtek čas. No a pro tu ženu, co to znamená? Pro tu ženu to znamená, nezajímá se o mě, nelíbím se mu, nemá mě rád a další. A pravděpodobně už další dva roky nikoho neosloví. No a co to znamená pro muže? Pro muže to znamená, že zrovna ve čtvrtek ten čas nemá, jo? Ale třeba má v pátek nebo v sobotu. A tohle je opravdu docela důležitý si uvědomit, že my někdy skrz ty scénáře, který si tvoříme v sobě, vytváříme pro sebe realitu, která je velmi trýznivá a je v podstatě jenom výsledkem našich vlastních zranění a našich minulých zkušeností. A je důležitý v první řadě zapojit i tady tu jako docela rozumnou úvahu, že opravdu velká část toho, co cítíme a co si myslíme, nemá s tou skutečností venku tolik společného, ale je to výsledek našeho vlastního vnitřního nastavení. Další věc je něco, z čeho se potřebujeme otrkat, jako jít do toho. My nikdy nebudeme dokonale připraveni, ať už je to cokoliv, ať už je to vztah, nebo nějaká, jako nějaký pracovní úkol, nebo výzva pracovní a podobně. Vždycky, když něco začíná, tak my nejsme 100% připraveni. My vždycky potřebujeme začít s tím, co to je. A spokojit se s tím, že to zkrátka není dokonale, že to není na 100%, a že to neběží přesně podle plánu. A to je v pořádku, to je součást života. Kdybychom s tím nepočítali, že to tak je, tak se zavřeme doma a nevykročíme a nikdy nic neuděláme. A ten svět by byl mnohem, mnohem smutnější.
A máš ještě teď nějaké doporučení pro ty, kteří se bojí, že radši ani nikoho oslovovat nebudou, protože to špatně skončí a nebude mít rád a tak. Já nevím, jestli jsem dobrý příklad, jo, nebo já totiž v životě to mám tak, že jakoby rovnou vím, to někde v těle cítíte, že ten člověk vám jakoby vstoupí do života. Měl jsem to se všema, jako asi dvěma třeba důležitýma ženama, který jsem měl, vždycky jsem to jako procítil a musím říct, že teď třeba jako s Hankou, tak když jako přišla do těch dveří, tak jsem jako rovnou věděl, že to bude jako ono, ale stejně jsem ještě potřebovala hlava to jako přijmout, protože jsem měl nějaké jako věci, vztahy a takový a nechtěl jsem se jako rozcházet. A prostě pak se to přirozeně ukončilo, takže to bylo jako zajímavé, že to jako zaklaplo. A musím říct, že třeba David Dejda říká, že máme jeden až dva jakoby ty důležitý vztahy za ten život. A když jich máte třeba tři ještě, tak to je úplně jako obrovský jako štěstí. A já fakt chci sdílet, že na vztahu je třeba strašně moc pracovat. A teď to vypadá, že to vůbec není odpověď na tu otázku, jo, s tím, jak někoho jako oslovit. Ale samozřejmě, že první já musím pracovat sám se sebou a musím být v takovej radostnej, jednoduché jistotě. A teď jsme v kruhu, protože mě třeba psala kamarádka, že je vlastně nešťastná, že nemá vztah, z toho je špatně, je z toho naštvaná a díky tomu nemůže nikoho vlastně jako potkat a zbalit. Teď ještě samozřejmě je ten COVID, ten koronavirus prostě je tady, takže se nikam ani jako chodit nedá, takže potkejte někoho v roušce, že jo. A můžete si tak maximálně s někým čatovat na internetu. To je prostě o tom, že vy, když se cítíte dobře, tak přitáhnete toho partnera a když jste vlastně jakoby uzavřený někde vevnitř, tak ho nepřitáhnete. To je jedna věc. A další věc, to já to zároveň odpovídám i té ženě, která si jako říkala, že si má hledat toho partnera. A jak říká můj táta, hledejte partnera tam, kde to rezonuje. To znamená, když jste skauti, jděte do skautského oddílu, nehledejte ho prostě na Brutusu. Když jste rokeři, tak nechoďte někam, kde vám to nebude rezonovat, ale jděte prostě na ten Brutus a seznamte se tam. Jako opravdu je třeba dělat kroky k tomu, aby jsme se seznámili a úplně nejjednodušší, co je vlastně určitým způsobem těžký, je nechat to bejt. Protože všechno, když se tlačí, tak to nefunguje. Dokud si něco strašně přejeme, hrozně, tak je to jako když tlučete hřebík do reality. Prostě to nefunguje. Zjistili jste to možná mnohokrát, když jste si něco přáli, přáli, přáli a pak jste to pustili, protože jste si přečetli knihu, jak si správně přát, ale nepustili jste to, protože jste to pustili jenom jako. A pak, až když to úplně pustíte, úplně jako vyprdnete se na to, necháte to bejt, už vás to vlastně nezajímá, je to jako pryč, tak se vám to splní. Takže takhle bych to jako udělal já. Já bych se zabýval úplně něčím jiným, než tím seznamováním. Úplně, já bych si dělal jako radost, já bych byl šťastný, já bych se staral o sebe, já bych dělal orgazmickou jogu, když by mě to přišlo, já bych si prostě chodil do lesa, dělal bych prostě věci, které mě naplňují silou a radostí a pak automaticky přijde ten partner. Protože jak můžete s deficitem, jo, přitáhnout někoho, kdo je super. Chápete to? To je zákon rezonance. Já, když jsem v prdeli, tak přitáhnu někoho, kdo je taky v prdeli. To je logický, ale proč ne? Někdy se mu říká otevírák. Takže nebát se oslovovat lidi, když to cítíte. Já vím, že introverti mají jako problém, bojejí se. Ale co se vám maximálně může stát? Ten člověk řekne ne. Kolikrát musel jít s knihou Jack Canfield, aby mu ji vydali? No, Deniso. No, to je takový silný příběh, kdy on měl výbornou knihu sepsanou a
potřeboval ji nechat vydat. To ještě bylo v době, kdy nebylo úplně samozřejmé, že by si člověk vydal knížku sám. A potřebovali jste dobrýho vydavatele, abyste byli schopní vůbec jako něco, tu knihu držet v ruce. A tak on chodil od jednoho vydavatelství k druhému a oni mu vždycky říkali, no to je úplná blbost, tohle to nikdo nebude číst, takový trapný příběhy. A mluvíme o knize Slepičí polevka pro duši, která od té doby vyšla asi v 750 milionovém nákladu po celém světě, v desítkách světových jazyků a v mnoha různých variacích, že jsou další a další pokračování té slepičí polévky pro duši. A oni mu říkali, to je úplně hloupý název, jako to si nikdo nekoupí a ten formát, ty příběhy, to nikdo číst nebude. Ale on hodně věřil tomu, co měl připraveno. A tak prostě vždycky šel k dalšímu vydavateli a k dalšímu a k dalšímu. A výsledku, jestli si v duchu typujete, a on dostal ani víc než 100 odmítnutí. On 144krát mu řekli, že to vydat nechtějí, že to nemá žádnou šanci na úspěch. A až ten 145. vydavatel tu knihu vydal. A pravděpodobně většina z vás, pokud jste ty knížky nečetli, tak minimálně jste zaslechli ten název Slepičí polévka pro duši, což je už víc než 10 let bestsellery na tom českém trhu a v mnoha zemích světa. Takže to odmítnutí, to, že vás někdo odmítne, ať už je to ve vztahu, nebo v práci, nebo někde jinde, tak ještě neznamená, že nemáte hodnotu. Jo? Tak jako mnoho vydavatelů řeklo o té knize, že ta kniha je bezcenná a že nikoho zajímat nebude. A nakonec se ukázalo, že ta kniha zajímá celý svět. Nejenom Američany, ale lidi na všech dalších kontinentech, že ta kniha obsahuje univerzální pravdy a příběhy, které lidi baví číst. Takže to, že vám někdo řekne, že ho nezajímáte, ještě neznamená, že nemáte hodnotu vy. Ale druhá otázka je, jak se s tím vypořádat uvnitř sebe. Jo, my jsme měli ještě jednu otázku, která se týkala podobného tématu, jak si při fázi jako dvoření těch začátků vztahu uchovat svoje já. A ta tazatelka se píše vždycky podle chemii, v hlavě si vytvořím nový scénář a jsem děsně milá. A aniž bych si to uvědomovala, nejsem vůbec sama sebou. A to protějšek ve výsledku odradí. Jo? A to je, myslím, něco, co je taky těžký v určitých fázích našeho života, kdy se z nějakých jako vnitřních popudů snažíme vypadat co nejlíp, ať už je to pro toho potenciálního partnera, nebo pro nějakou pracovní pozici, nebo zkrátka někdo se snaží dobře vypadat před obsluhou v restauraci, protože prostě má ten návyk jako potěšit druhý lidi. Ale někdy to může zajít tak daleko, že ztrácíme sami sebe. A já si myslím, že jedna z cest je, že prostě do toho jako vstupujeme znovu a znovu a znovu. A ono se to časem obrousí, jo? Protože vypadat dobře pro ostatní nás stojí ohromnou spoustu energie. A tak skrz ty jako pády většinou potom my ztratíme takovou tu jako chuť nějak se dobře tvářit. A začínáme být víc sami sebou, tak to je jedna cesta toho, zkrátka, jako toho cviku, toho, že se vycvičíme do toho, že jsme přirozenější, že už nejsme v tom kontaktu tak sevření nebo zamrazení. A pak je to ta vnitřní cesta uvědomování si vlastní hodnoty. Já si myslím, že mnoho lidí k tomu vede životní zkušenost. A čím jsme starší, a tím takovou jako větší perspektivu máme na život. A teď je jako mnoho těch cest, jak se mít víc rád, nebo jak se mít víc ráda. Já velmi doporučuji cestu přes tělo, protože když začneme víc vnímat svoje tělo, tak jsme mnohem víc v kontaktu se svými vlastními pocity a prožitky, protože pocity cítíme skrze tělo, pocity nejsou myšlenky, je to něco, je to náš tělesný prožitek. A my, když začneme prožívat úctu a lásku ke svému tělu a ke svým pocitům, tak vlastně přirozeně vstupujeme do té pozice respektu a lásky k sobě.
A já to říkám z pozice někoho, kdo jako mohl být i svědkem mnoha takových, řekněme, prozření, jo, kdy zejména skrze tu práci s tělem, a ať už je to ve formě masáže nebo ve formě milování, jsem slyšela tolik lidí, kteří říkalo, wow, teď už vím, co to je být sama sebou. Nebo jedna žena vyprávěla, že díky vědomému milování měla tolik krásných pocitů ve svém těle, že já jsem automaticky jako začala milovat svoje tělo a sebe sama, protože to je takovej zázrak, co se jako dá prožít, že to není jenom prožitek toho, řekněme, jako potěšení a vzrušení, ale je to silný prožitek lásky. A ta láska, když v nás proudí, tak my přirozeně milujeme i sami sebe, že to je ta láska, která zahrnuje úplně všechno. Takže já spíš na nějaký takový techniky toho, že si stoupnu před zrcadlo a říkám, mám se ráda, mám se ráda, mám se ráda. A vnitřní hlas tam říká, blbost, nemáš, podívej se na sebe, jsi hrozná, jo. Tak jako spíš než tady to, protože to má krátký dopad, pokud ten náš vnitřní hlas emoční je vždycky silnější, než to, co my si snažíme tím rozumem tam dát. Tak jít tou cestou prožitku, kdy díky doteku, a to může být masáž, to může být, kdy se dotýkáme sami sebe, to může být hlazení, to může být milování. Vlastně stupňujeme prožitek lásky ve svém těle. A dalo by se říct, že na to jdeme teda jako od lesa, že na to jdeme jinou cestou, ale ten efekt zahrnuje i to, že přirozeně máme úctu a lásku sami k sobě, což se pak pochopitelně odrazí ve všech našich aktivitách, ve všech našich kontaktech. A tohle je velmi, velmi, velmi důležité téma pro ženy. Nejenom ženy, které třeba chtějí najít partnera, ale i ženy, které partnera mají. A hodně těch otázek, které jsem si přečetla, ať už to bylo v mailech nebo tady na chatu, se týkalo i toho nepřímo, jo? Že tam je jako čtu mezi řádky, jak vlastně tomu partnerovi víc vstříc a jak to je jako udělat třeba, kdy já nevím, on chce sex určitým způsobem, ale já ne, já jsem u toho zamrzla, ale tak jako vždycky se do toho teda nějak snažím dostat, aby on měl radost, nebo aby bylo aspoň něco. A tohle všechno se pak mění ve světle toho plného prožití sebe sama ve svém těle. A proto my tak milujeme tu práci s tělem, ať už je to ve formě milování, který předáváme na párových kurzech, nebo ve formě masáží kortač, který učíme ve výcvicích a který pak řada těch absolventů i provádí dál v individuálních sezeních, protože je to z mýho pohledu taková jako veliká zkratka nejenom sebepoznání, ale i lásky k sobě. A tělo má ohromnou sílu, takže zaměřte se na to, že chcete prožívat radost a lásku ve svém těle a ono vám to pomůže i se zážitkem vlastní hodnoty, respektu, který máte vůči sobě a tím pádem i láska a respekt, který zažíváte v těch vztazích, do kterých vstupujete a který vy přirozeně máte i vůči ostatním lidem. Tak. No, my už se tady blížíme teda na konec naší avizované hodinky, ale ještě bychom nějakou otázku mohli vybrat. A máme otázku od muže. A myslím, že to byla jediná otázka od muže, jestli se nepletu. Jak to udělat, aby partnerka neuzavírala svoje pocity, které, jak měla naučeno ze svojí rodiny, že se tam ty emoce dávaly pod pokličku, že se prostě nevyjadřovaly. Měla přísnou výchovu a teď ale ten muž se ptá, jak vlastně tu ženu podpořit, aby ona se nebála emočně otevřít. No. Já tady ještě pro kontext chci doplnit, že spolu s uzavřením emocí, těch řekněme jako negativních, jako je smutek nebo vztek, jak se nám to v životě stává,
tak my ale uzavíráme i svoji schopnost milovat, uzavíráme svoji schopnost se otevřít sexuálně. Zkrátka spolu s tím, jak zastavujeme ty takzvané negativní pocity, tak v sobě zastavujeme ale všechny pocity. Proto i, já nevím, antidepresiva, který si někdo začne brát, tak způsobí, že se vyhne ten člověk nejenom těm emočním propadům, ale vyhne se i radosti, kterou v životě může prožívat. A je tam pak taková jako plochá linie toho nic necítím, nic necítím. A zastavení emocí má vliv i na naše tělo, který je takový zamrzlý, necitlivý a tím pádem ani v oblasti sexuality tolik nereaguje. A čím víc máme zastavené emoce, tím méně žijeme, dá se říct, jo? Když v sobě něco dusíme. Takže i proto je užitečný nechat svoje pocity volně proudit. A ten mužský tazatel se ptá, jak svoji partnerku podpořit, aby se naučila svoje pocity víc vyjadřovat, když přitom měla velmi přísnou výchovu a naučila se svoje pocity potlačovat. Já mám odpovědět. Máš k tomu něco? Jo. Tak za prvý, ženy se učí od žen a ona vlastně musí cítit, že se cítí bezpečně, aby mohla uvolňovat ty emoce a aby je mohla uvolnit, tak se potřebuje cítit extra bezpečně, takováhle žena. A spousta těch programů, který přebrala z rodiny, tam prostě fungují jako samospouštěcí. To znamená, ona, když se dostane do nějaké situace, tak spustí program, který říká držet se a ona strašně moc energie stráví na to, aby se kontrolovala. Takže doporučuji, aby jí podporoval v tom, aby byla s kamarádkama, který jsou divočejší, který jsou víc v pohodě, který jsou uvolněnější. A já můžu říct na příkladu našeho Kortač 1, kde ty lidi vlastně se procházejí spoustou velmi silných emočních situací a navzájem se podporují a můžou i vidět jiný lidi, jak těma emočníma situacemi procházejí, ať už jsou to určitý dotekové věci, ať už je to ten přepis limbického otisku, ať už je to třeba masáž hlavy dutin, která jako hodně vyplavuje různé věci, ať už to jsou i ty intimní masáže, mapování, jo, všechny tyhle ty věci nás dostávají do určitého extrému a díky tomu, že vidíme, jak na to reagují jiní lidi, tak se učíme, jo, my máme takzvaný mirroring neurons, jo, to znamená zrcadlící neurony, který se učí tím, že vidí někoho jiného, jak reaguje. Úplně stejně to funguje, když přecházíme na srazu hustých mužů nebo s těma malejma klukama, na otec a syn přes sklo anebo přes žhavý uhlí, který má 500 až 600 stupňů a prostě ten mozek potřebuje vidět, že to jde a pak to pustí, protože ty jako muž můžeš jí říkat uvolni to, pust to, buď uvolněná, ale ona to nepustí, protože ty jsi si ji našel staženou a neuvolněnou a podle mě, i kdyby se ta tvoje žena uvolnila, tak ty to zase nedáš. Takže i ten muž musí pracovat na těch schopnostech vůbec s takovou ženou být, protože pak se děje to, že ta žena jakoby explozivně už někde z nějakého životního něčeho to neudrží a prostě to všecko vylítá najednou a dozvíš se věci, které si udělal před 47 lety prostě. Jo, a který se jí dotkli. A ty budeš si říkat, co to jako je, a ona bum, a smetenej seš, jak když praskne přehrada, jo. A divíš se, a žena odchází prostě středem a končí vám partnerství, jo. Takže než tohleto se stane, poslal bych jí k Denise na ty skupiny, co dělá pro ženy, to je určitě podle mě perfektní, jsou tam ženy, které jsou dál, jsou tam ženy, které jsou blíž, tady k těmhle s těm emočním věcem. A pak bych určitě pracoval sám na sobě, protože partner je zrcadlem. No, to znamená to, co já mám zmáklý, má i partner zmáklý, takže asi ty taky nemáš úplně ty emoce puštěný, anebo nemáš zase až moc, takže ona to musí kontrolovat, takže máte někde depolarizaci. Tak je spousta párů, který muž je uvolněný, procítěný, emoční, na sebe nacítěný, furt se někde chce masírovat, víc holek, prostě všechny tyhle ty věci, je strašně rozverný, strašný tantrik, všude píše na fóra, SMS-kuje si, jsme tady řešili minule. A ta žena je stažená, jasná,
chodí nakupovat, řeší peníze, děti a vůbec není šťastná. Takže tohle taky může být tohle z toho. Já s tím úplně souhlasím, to, co říká Richard, a zase ještě doplním, ale to pochopitelně je pak už na té ženě, kdy se ona chce něco dělat, protože jsou určitý věci, které může udělat muž, který se ptal, ale pak samozřejmě jako velkou část té práce potřebuje ta žena udělat sama a mít tu vnitřní motivaci a vnitřní pochopení, že je to pro ní dobrý. A tak pro tu ženu bych zase ještě doporučila práci s tělem a dotekem. Ale to je něco, co se může dít i ve vztahu, jo? Což znamená, že jo, když tam byla ta výchova, tak pravděpodobně ta žena bude mít velkou potřebu bezpečí. Jo? Takže všechno, co v tom vztahu vytváří bezpečí, je něčím, co jí může uvolňovat a tím pádem napomáhat tomu, aby víc vyjadřovala a méně schovávala, jak se cítí. A to bezpečí může být i skrze uvolnění, skrze obětí, skrze hlazení, jo, hodně hlazení, hodně objímání. A protože ten dotek velmi podporuje naše cítění. Jo. Jsou věci, které podporují sílu našeho prožitku. A dotek jednoznačně patří mezi ně, potom je tam dech. Když prohloubíme svůj dech, nebo se někde zkrátka zadýcháme, ať už díky tomu, že jsme někam běželi, nebo že jsme skákali, nebo že jsme tancovali, tak dech podporuje naši emocionalitu. A tady mě naskočilo, alkohol podporuje naši emocionalitu. Jo? Lidi většinou pijou, protože se chtějí jako uvolnit emočně, ale vy nepotřebujete alkohol, vy můžete si pomoct jinýma způsobama, abyste víc cítili. A pro muže, který se ptal, bych teda doporučila tu ženu hodně hladit a hodně objímat, tak aby se cítila v bezpečí, protože roj to napomůže. Ale stejně nejlepší by bylo, když by pak ty další kroužky šla už sama, ať už je to díky práci v ženských skupinách nebo pobytu v ženských skupinách, kde se taky víc dostává k sobě, do svého těla, ať už je to díky masážím. Nebo další ta forma, a to už zahrnuje takovou intimnější práci s tělem, je třeba vaginální mapování, protože i díky tomu uvolnění pánevního dna, ke kterému dochází, se uvolňují velmi hluboký pocity a právě i všechny ty zdroje zamražení, stažení se, uzavření se v sobě, tak to všechno pozvolna a pak může povolit. To bych řekla, je asi taková nejrychlejší cesta, když je na ní člověk už připravený. No. Tak já moc držím palce s tímhle, protože každý z nás potřebujeme žít svoje pocity a naše vztahy i naše sexualita jsou mnohem chudší, když se schováváme s tím, jak se opravdu máme. A já vím, že někdy to není, že se chceme schovat, ale že někdy člověk prostě tak pečlivě schovával ty svoje pocity, až už si zapomněl vůbec všimnout toho, co cítí. Ale i když to tak je, tak to lze zase znovu pomalinku rozplést a znovu se jako navrátit k sobě. Možná někdo z vás taky žijete v prostoru, kde vám to jako úplně nepřeje, co se týká prožívání, ať už to byla výchova, nebo potom se pohybujete v prostředí, kde se po vás jakoby něco vyžaduje, ať už opravdu nebo domněle, abyste určitým způsobem vypadali, abyste něco dělali, abyste něco nedělali, něco necítili. Ať už to tak je opravdu, nebo jsou to vaše domněnky, tak je to velmi svazující. A my potřebujeme najít sami sebe v tom, co cítíme. A musím říct, že pro mě tohle byl jeden z důvodů, proč dělám tu práci, kterou dělám, že když jsem sama ve 20 letech začala jezdit na semináře, kde se právě pracovalo s tělem a s intimitou a s psychologií a s pocitama, tak já jsem byla úplně šťastná, jak blecha. Říká, no konečně tady jsou normální lidi a nesnaží se vypadat, jako že jsou něco, co nejsou a mají svoje pocity a neschovávají před ostatníma. A pro mě to vlastně byla taková jako vstupenka, taková brána k tomu, abych i já se naučila vnímat víc svoje tělo a svoje pocity. A cítila jsem se v tom prostředí natolik doma, že jsem tam pak zůstala dál jako
překladatel, jako asistent. Jezdila jsem na další semináře a po několika letech jsme pak ty semináře začali pořádat. Nejdřív to byl takový koníček, a jak už říkal Richard na začátku, teďka je to 17 let tý společní práce. Já jsem začala učit ještě o rok dřív, takže 18 let neuvěřitelných a jsem za to velmi vděčná. Takže je to něco, co můžu i z vlastní zkušenosti ze srdce doporučit. Pro ty z vás, komu to dává smysl, co tady říkáme, komu to rezonuje, tak je to určitě i pro vás je tady cesta. A my jsme už jako přetahujeme ten avizovaný čas našeho dnešního setkání. Určitě jsme nestihli zodpovědět všechny dotazy, došla jich spousta, ale doufám, že i těm jejich dotaz jsme nepřetli, tak jsme v té formě odpověděli, ať už na to, na co se ptali, nebo i na to, na co se neptali, protože někdy ty nejlepší odpovědi dostáváme i skrze otázky dalších lidí, že se dozvíme něco pro sebe. A jak jsme slibovali, tak my i dneska budeme losovat dva výherce a z těch, co nám napsali otázky. A tentokrát tou výhrou bude jednak Richardův program pro muže. Já řeknu, co vyhrajou. Já bych sice mohl prodat jakoby svůj online, ale já jsem teď přemýšlel, že bych dal do slosování jeden ze tří kurzů a ten člověk si sám vybere. Bude to kurz pro muže, jo, a jeden je otec a syn, druhý je Buddha Bar, to je taková ta skupina, kde ty lidi můžou meditovat a opravdu se naučí, jak najít svoje cíle sami sebe a je to trochu i vo vztazích. A třetí je Sraz hustých mužů, který je úžasný na Váňově statku, nejsem tam jenom já jako lektor, ale samozřejmě počítám s tím, že si zaplatí ubytování a stravu. Jo? To znamená, jenom to lektorný si ten člověk jakoby vyhraje a může to buď věnovat nějakému svému oblíbenému muži, pokud je to žena, anebo přijede sám, protože se teď díval. Takže za mě budeme losovat některou z těchto z těch věcí. No, já bych teda možná navrhla, že by tam bylo na výběr i ten online program, jednak protože takhle to bylo. Takže když bude ale žena. V neposlední řadě i proto, že třeba někdo se jako nemusí cítit úplně připravený přijet na ten živý seminář a dá přednost tomu domácímu studiu. A nebo to vyhraje žena, která si to jako uschová, ať už pro toho svého partnera, který ho má, a nebo který ho bude mít, a nebo tím obdaruje nějakého kamaráda. Takže nebo si to sama ráda se na to podívá a tak dále. Takže s tím můžete pak nakládat různýma způsobama. Takže tam bude na výběr, jo. A to, co vyhraje ten druhý nebo ta druhá, a doufám, že spíš ta druhá, protože to je určeno především ženám, je můj nový online program Jak se otevřít do vztahu, a který je především pro ženy v neposlední řadě z toho důvodu, že tam mluvím na ženy jako v ženském rodu. Takže i muži by z toho programu mohli čerpat, ale musíte strpět, že se na vás mluví v ženském rodu. A je to program určený těm, kteří se do vztahu chtějí otevřít a partnera hledají, ale není to o tom, jako co říct na prvním rande, na druhém rande, na třetím rande. Jo. Nejsou tam jako žádný seznamovací strategie, ale je to spíš o té vnitřní práci, jak se vnitřně připravit na ten vztah. Protože když někdo žije single, tak to málo kdy je z důvodu, že by ho třeba nikdo nechtěl nebo že by neměl dost příležitostí se seznámit. Ale někdy je tam ta část, která jako velmi chce, ale současně je tam i část, která se třeba bojí toho vztahu, která se bojí otevřít, která se bojí, že spolu s tím vztahem přijde i řada věcí, které nechceme. A právě tenhle vnitřní strach
naštěstí nebo na neštěstí partnery odpuzuje. Takže ono je to o tom vnitřním vyladění se, jak si ten vztah do života přitáhnout a i jak si přitáhnout partnera, se kterým pak budeme opravdu šťastní a ne někoho, že sice ten vztah mít budeme, ale zjistíme, že jsme ztratili spoustu věcí, na kterých nám v životě záleželo a nebo že ztrácíme právě sami sebe v tom vztahu. Takže o tom hlavně ten kurz je, jak si přitáhnout vztah, ve kterém nám bude opravdu dobře a je to o té práci na vnitřní úrovni. A já jsem i přemýšlela, jak udělat to dnešní losování. My jsme posledně losovali tak, že jsme ty výherce vybrali z data Richardova narození. A tak já bych dneska vybrala z data mého narození, což je 27.12. Ale protože v tom součtu těch otázek nebylo 27, tak já dvojku a sedmičku sečtu a vznikne z toho devítka a dvanáctka. Jo? Takže to bude devítka a dvanáctka. A ty vyber, jestli devítka vyhraje to pro muže, a nebo jestli devítka vyhraje to pro ženy a dvanáctka naopak. Rozumíš tomu? Hmm. Vyhraje devítka ten tvůj kurz, anebo vyhraje devítka můj kurz? Já nevím. Já bych... No. Tak devítka... No, teď myšlenky. Tak co, no? Devítka... Devítka třeba můj a tvoje víc dvanáctka. Dobře. Tak já se podívám, kdo je co. Já tady mám ty otázky očíslovaný na těch několika papírech. A... Takže a devítka si říkal, je to tvoje nebo to moje? Moje. To tvoje, devítka je tvoje. Takže devítka tady v mém pořadníku je Jitka Málková. Aha, to může přijet, no. Počkej, a dvanáctka je ale taky žena. No tak devítka a dvanáctka, to je jasný. A dvanáctka je K. Hlinovská. Já tady nemám napsaný celý jméno, ale mám tady napsaný e-mail. Takže dvanáctka vyhrává kurz, jak se otevřít do vztahu. Ale ta žena už vztah má. Počkej, a nebylo? Tak ne, tak my to přehodíme. My to přehodíme, protože devítka, jo, to je otázka. Já jsem to úplně celou dobu cítil, že to takhle jako bude, no. Já přečtu tu otázku, protože tady otázka je, poraďte, jakým způsobem sobě překonat bloky uzavírající cestu ke šťastnému vztahu, které jsou pravděpodobně z určité části navázány na situaci v rodině. A, no, tak jo, takže podle všeho, podle toho, jak to čtu, tak devítka je single žena, tak tý dáme program, jak se otevřít do vztahu. A ženě, která je otázka číslo 12, dáme program, který může využít její partner, aby té ženě bylo s jejím partnerem lépe. Já jsem tady teď, protože minule už mi někdo psal, že jsem mu neposlal ten odkaz, tak jsem tady teď chvíli sdílel. Já se moc omlouvám, já jak tady jsem na té zahradě a moje asistentka Petra porodila před pár dny, týdny, takže my nejsme tak rychlí, jo, a jsme v takové korona hibernaci, takže pokud bychom někomu něco neposlali, tak se nám ozvěte tady na to, co jsem tam jako poslal, info@richardvojik.cz, a my vám to hned rádi pošlem, to není, že bychom to nechtěli, jenom prostě jsme pomalí. Já bych chtěl říct ještě jednu věc. Spousta lidí mě prosilo z našich známých, a to je teď i pro Denisu možná na zareagování, a aby jsme udělali i takovejhle webinář lidí, kteří už na sobě pracují, kteří už jsou jakoby dál a mají třeba i šťastný partnerství, anebo prostě nejsou jenom jako začátečníci, takže by ty otázky byly takový, jako, jak to říct, víc těch lidí z těch kurzů třeba,
Jo, tak když bychom, tak my nad tím budeme teď přemýšlet. Já vám chci říct, že jsem to jako pojmul, tu otázku. A jestli tohle to udělat, neslíbíme vám to, protože i tohle to mi přijde docela jako zajímavý, ale můžeme udělat takovejhle streaming prostě pro lidi, který už jsou dál na té cestě, už třeba víc meditujou, už to pro ně není úplně nový, tyhle ty věci, co jsme tady říkali. Takže jsem si říkal, že bychom mohli udělat takový pokročilej vysílací čas, ale to neznamená, že ty lidi, co se na nás teď dívali, by nebyli pokročilí. Vůbec to tak necítím, jenom možná ty otázky, které by pak přicházely, by byly malinko jinak jako laděný. A tím nechci říct, že já jsem nějak pokročilej, já jsem stejně pořád začátečník, no, znáte to. No, to je dobrý nápad. No. Já se tady ještě raduji, jak nám to vyšlo s tím losováním, že nakonec, když jsme prohodili to pořadí, tak opravdu jako žena, která se chce otevřít do vztahu, má to, jak se otevřít. A to, co vyhrála ta druhá žena, jo, já ti ještě přečtu její otázku, možná k tomu něco ještě bonusově řekneme. A to je žena, jejíž muž už jezdí na semináře, dokonce je to v té otázce normálně, takže myslím, že ta výhra potěší. A ta žena se ptala, jak pracovat s temnými silami, které v nás tato doba probouzí. Naše hádky jsou velmi zraňující. A i když oba víme, že původcem těchto zranění je někdo úplně jiný, u obou je to nemoc dobrý vztah s rodiči. Oba máme kouče, oba na sobě pracujeme také v mužských a ženských skupinách. Účastnili jsme se i retreatu pro páry. Ale bušení do hrudi a cirkulace mých emocí v těchto temných momentech moc nepřichází v úvahu. Je dobré hádku ukončit, napsat to třeba na papír a vrátit se k tomu společně, až budeme chladnější. A, tak já tady na to rovnou ještě odpovím, protože je to dobrá otázka. A vlastně ta otázka zní, když máme oba velmi silné emoce, tak jak s tím zacházet, jo? Tady tohle víc kontextu pochopí ti, co už s náma v nějaké formě pracovali, ať už na kurzu pro páry, nebo to vysvětluji i v tom online kurzu tajemství šťastného vztahu, že my, když se naučíme, jak otevřít se těm temným emocím ženy, jako muži, tak ono to posílí vaši lásku a sexualitu. Ale jsou okamžiky, kdy ten muž na to nemá kapacitu, jo? Kdy taky má svoje emoce. A jak vlastně tady s tím pracovat? Co bych tady chtěla říct v té krátké chvíli, kterou máme na závěr, že pokud máme silné emoce, tak nám moc nepomůžou v tu danou chvíli jakýkoliv komunikační techniky. To znamená, jako o něčem si v klidu promluvit, jo? Slyšet jeden druhýho. Protože když nám stoupne ten adrenalin, tak my nejsme schopní opravdu slyšet. A největší destrukce v hádkách vznikají, kdy my dál používáme ty slova, dekodujeme ten jejich význam, ale jsme přitom tak adrenalinoví, že jako to nedokážeme žádným způsobem stopnout. Takže ona komunikace je dobrá. Komunikace, a kdo znáte víc náš komunikační rituál, tak to je dobrý ve chvílích, kdy jste jak však v klidu, kdy nejste zahlcený svýma vlastníma pocitama. A když jste zahlcený, tak využíváte, co se dá. Většinou jeden z těch partnerů je vědomější a tak prostě udělá to, co je moudřejší. A někdy může být moudrý to, že si prostě dáte pauzu, mrknete na sebe, řeknete, hele, v oběma nám teďka nadskakuje víko, tak tady to na chvilku jako zastavíme, až si to víko sedne, tak se k tomu znovu vrátíme. Chci k tomu ještě něco doplnit? Tak dobře. Tak to byly závěreční slova. A my se s váma teda i pro ten dnešní večer rozloučíme. Nakonec koukám, že nám to stejně vyšlo na tu až necelou hodinu a půl. A moc zdravíme všechny, kdo jste tady ještě s náma a díváte se. Zdravíme dodatečně i všechny, kdo už se díváte ze záznamu v nějaký jiný den. A přejeme vám, abyste ve svém životě prožívali hodně radosti, hodně lásky, abyste si užívali ty čím dál krásnější a teplejší jarní dny a aby vám v tom životě bylo dobře,
a abyste cítili, že žijete život, který má smysl a který stojí za to žít. A výherce budeme kontaktovat, anebo, jak říkal Richard, případně skontaktujte vy, ale my vám pošleme další údaje k těm vašim výhrám. Takže se moc těšíme, že se zase někde uvidíme, ať už takhle virtuálně a nebo naživo. My se připravujeme na další sezónu seminářů, jak říkal Richard, od června bychom měli fungovat už i v tom živém kontaktu a moc se na to těšíme. Tak se mějte moc hezky. Já se s váma taky loučím. Hezký den tady z nejprosluněnější Šumavy a přejme si, ať prší, ať závlaha jde do našich životů i vztahů a ať se zjemní a sklidní vaše mysl a dá prostor tomu, abyste mohli být víc sami sebou bez těch různých programů, který tam máme nahratý v tom svým životě. A když už se vám stane, že nebudete šťastný, že jste něco pochybili nebo udělali, neudělali tak, jak chcete, jak jsme tady vysvětlovali v tomhle tom webináři, tak si to odpusťte, neřešte to. Prostě vy jste to stejně v té chvíli mohli udělat jenom takhle. Ať už jste udělali nějaké chyby v minulosti, nebo ať teď se cítíte nějakým způsobem špatně, jste agresivní, nebo jste smutný, nebo jste depresivní, nechte to bejt, to jsou všechno programy, které máme v sobě z rodiny, ze života. Ta pravá podstata, ten pozorovatel, ta hloubka v nás, to já, to prostě je šťastný. Takže dovolte si vždycky jakoby sestoupit pod všechny ty poklopy těch různých emocí a dovolte si tak jako jemně dýchat, zaplavujte svoje oči a svoje tělo krásou, dívejte se na něco hezkýho, protože to, co je venku, to se promítá často dovnitř. A to, co je vevnitř, se často promítá ven. Takže s tímhle s tím se s váma chci rozloučit. Hezký den a odvysílali jsme krásně hodinku, jak jsme slíbili. A ahoj.